Miloš Hubáček, Boj o Filipíny, část 18. Bitva u Misu Engaño Severní svaz viceadmirála Jisaburoa Ozavy, jehož úkolem bylo i za cenu sebezničení odlákat hlavní síly spojeneckého lodstva od Laického zálivu a tím umožnit průnik Kuritova středního svazu k výsadkovým plážím vyplu z kotviště v Hirošimském zálivu ve vnitřním moři v odpoledních hodinách 20. října 1944. Jeho jádro tvořila třetí divize letadlových lodí, těžká letadlová loď Zujkaku a lehké, lehké letadlové lodi Zujho, Čitose a Čioda, které velel osobně Ozava, a čtvrtá divize letadlových lodí, upravené bitevní lodi, Ise a Hyuga pod kontradmirálem Čiakim Macudou. Letadlovým lodím schýteli přímou ochranu čtyři torpédoborce a ke svazu dále náležela 31. doprovodná eskadra kontradmirála Heitara Edoa s lehkým křižníkem Isuzu a čtyřmi torpédoborci, dva lehké křižníky Ojodo a Tama s jedním torpédoborcem, dvě cisternové lodi a šest doprovodných plavidel. Ise a Yuga nenesli žádné letouny a všechny čtyři letadlové lodi třetí divize disponovaly pouze 52 stíhačkami Zero, 28 Zero vyzbrojenými Pumami, 25 torpédovými bombardéry typu Nakajima B6N ve spojeneckém kódu Jill, 7 střemhlavými bombardéry typu Judy opacenými torpédy a čtyřmi torpédovými bombardéry typu Kate celkem 116 letoun. V této souvislosti stojí za povšimnutí, že to bylo jen asi o 20 letounů víc, než měla letecká skupina na palubě kterékoliv z těžkých letadlových lodí amerického třetího loďstva. Vnitřní moře spojují s Tichým oceánem průlivy Bungo a Kijí Suido. Ve dnech 12. až 18. října křižovala před průlivem Bungo Vlčí smečka ponorek amerického Tichomorského loďstva pod velením fregatního kapitána Vogena, pověřená průzkumnými úkoly. 18. října večer Vogen požádal Pearl Harbor, aby se mohl od průlivu vzdálit a napadat japonská obchodní plavidla na volném moři. Dostal souhlas. A výsledkem bylo, že vyplutí ozavova Severního svazu na oceán průlivem Bungo američané vůbec nezaznamenali. Poté svaz zamířil na jich k Filipínám. Již časně ráno, 21. října, Ozava vyslal skupinu průzkumných letounů s úkolem pátrat po nepřátelském loďstvu. Holzy ho lodí nenašli a tři z nich se vůbec nevrátili. Špatně fungující spojení a především neskušenost mladých pilotů zřejmě způsobili, že letouny ztratili orientaci a po vyčerpání pohoných hmot skončili v moři. Následující den se situace opakovala. Vyselný průzkum opět nepřítele neobjevil a další tři letouny byly ztraceny. Ozava si uvědomil, že nejsou-li jeho piloti sto vrátit se z běžného průzkumného letu, není už vůbec možno předpokládat, že by dosáhli bezpečí palub mateřských plavidel po střetnutí s nepřítelem. Vydal proto rozkaz, že dojdeli k boji v blízkosti ostrova Luzon, mají odlétnout na tamně letiště. Je možno se jen domýšlet, jak trpké pocity japonský viceadmirál asi zažíval, když byl nucen činit taková opatření a přitom mohl jen vzpomínat na dobu před třemi roky, kdy stovky dokonale vycvičených a připravených císařských orlů rosevali zkázu nad Pearl Harborem. Poprvé zahledli japonský průzkum část holzího lidstva 24. října v 8.20 ráno. Ozava pokračoval dál v jižním kurzu a když v 11.45 zkrátil vzdálenost k nejvíc na sever vysunuté operační skupině 38.3 admirála Shermana na 210 mil, vyslal proti ní první vlnu letounů z lehkých letadlových lodí Zujho, Chioda a Chitose a krátce na to druhou vlnu z paloby Zujkaku. Celkem zlétlo 76 letounů. Jak víme, radarem včas varovaná americká stíhací ochrana první japonskou vlnu zastavila ještě ve značné vzdálenosti od červenových lodí a rozprášila ji. Jen několika letounů se podařilo zachránit se na severozonských letištích. Část letounu druhé vlny sice některá z nepřátelských plavidel napadla, ale bez úspěchu a za cenu těžkých ztrát. I v tomto případě jen pár japonských letadel uniklo na Luzon a na Ozavovi lodi se vrátili tři letouny, které se od hlavních sil útočné formace hned na začátku odpojili, zbloudili a nepřítele vůbec nenašli. V každém případě byl tento nálet labutí písní japonského palubního letectva. Po jeho skončení zbývalo na čtyřech ozovových letadlových lodí pouhých 29 letounů. Protože se japonským pilotům nepodařilo způsobit pravidlům americké operační skupiny 38.3 žádné škody, hlášení, která odeslany z huzonských letišť, hovořila o hořících a potápějících se nepřátelských lodích, a v jejich podání byla operační skupina, kterou navíc považovali za celé holzy holodstvo, zredukována na jednu letadlovou a dvě bitevní lodi. Zkušený Ozova musel vědět, že hlášení přehánějí a neodpovídají skutečnému stavu věci, ale o bezvýchodnosti jeho situace jasně svědčí to, že svoje pochybnosti nedal slovem najevo. A ve 14.30 rozkázal kontraadmirálu Čiakimu Matsudovi, aby s napůl bitevními a napůl letadlovými loďmi Ise a Yuga, doprovázenými lehkým křížníkem Tama a čtyřmi torpédoborci, vyrazil na jich, napadl a zničil zbytky nepřátelského loďstva. Pravým důvodem tohoto opatření byla zoufalá snaha konečně už odvrátit holozyho pozornost od středního svazu viceadmirála Kurity na koritu právě v tuto dobu útočili nepřátelské formace, letadel v Sujbinském moři a Ozava měli splnit své poslání, musel udělat něco, aby Holzy konečně zabral a nechal se od Lajeckého zálivu odlákat na sever. Zatím totiž američané ničím nedávali najevo, že o Ozavově svazu vůbec vědí. Pravda je, že o něm skutečně ještě nic konkrétního nevěděli. I když při náletu na Šermenovu skupinu rozpoznali, že se na něm krom letadel z pozemních letišť podílejí i palubní letouny a že se tedy japonské letadlové lodi musí nacházet v oblasti Filipín, dosud je nenašli. Až v 1540 průzkumné letouny vyslané kontraadmirálem Šermenem objevili Macudovu předsunutou skupinu, a v 1640 hlavní síly Ozavova svazu. V druhém případě dokonce japonští radisté zachytili hlášení amerického pilota, oznamující pozici Severního svazu. Teď měl Ozava konečně důkaz, že o něm holzy víjí a už mohl jen čekat, kdy se na něj zaměří. Že se tak stane, o tom nepochyboval. Ale navázání kontaktu s nepřítelem ještě zdaleka neznamenalo konec Ozavových starostí. Ve 20 hodin mu byla postoupena informace o tom, že střední svaz viceadmirála Kurity po celodenní bitvě s americkým palovním letectvem ustupuje na západ a vzdaluje se od průlivu San Bernardino. Došel k závěru, že operace Show 1 musela být zrušena a že tedy všechna jeho další snaha a oběti by byly zbytečné. Zastavil proto další postup na jich a s hlavními silami svého stvazu se začal stahovat na sever. Ale ve 21.10. obdržel rozkaz admirála Toyody, aby zaútočil na přední nepřítele tak, jak určovali předchozí instrukce. Ozava tedy znovu obrátil o 180 stupňů a pokračoval v původním jihozápadním kurzu. Teď už nic nebránilo tomu, aby japonský severní svaz sehrál roli obětované návnany až do tragického konce. Velitel středního svazu, viceadmirál Kurita, který po řadu hodin netrpivě čeká na zprávu o Ozavově osudu, se nedozvěděl nic, přestože Ozava vyslal první hlášení hned poté, co jeho palubní letouny v odpoledních hodinách napadly Šermanovi skupinu přerušení spojení mezi oběma japonskými uskupeními způsobila závada na radiostanici v lodi Zuikaku. Když byl japonský severní svaz objeven, admirál Halsey se okamžitě rozhodl využít příležitosti a s konečnou platností zbavit tichomoří hrozby nepřátelských letadlových lodí. V 8 hodin večer 24. října rozkázal, aby 38. operační svaz, včetně skupiny bitevních lodí viceadmirála Lího, vyplul na sever Ozavovy stříc. Chyběla pouze operační skupina 38.1 viceadmirála McKayna, která se po přerušené plavbě k atolu Ulity v největším spěchu vracela k Filipínám. Tři operační skupiny letadlových lodí, skupina 38.2 kontraadmirála Bougena, skupina 38.3 kontraadmirála Shermana, a skupina 38.4 admirála Davisna, které byly původně rozmístěny od jižního pobřeží Luzonu až po oblast východně od Samaru, se setkali ve 23.45. Ve stejnou dobu admirál Holzy nařídil veliteli 38. operačního svazu viceadmirálu Marku Mičerovi, kterého v předchozích dnech do značné míry opomíjel, což působilo viceadmirálovu neskrývanou nelibost, aby spojenými silami všech tří operačních skupin napadl uskupení nepřátelských letadlových lodí. Holzi tím konečně vrátil taktické velení svazu do mičerových rukou. 38. operační svaz nyní tvořilo pět těžkých a pět lehkých letadlových lodí, šest bitevních lodí, dva těžké a šest lehkých křižníků a 41 torpédoborců. U průlivu San Bernardino tak nezůstala jediná loď. V jednu hodinu ráno 25. října vzlétlo z poloby lehké letadlové lodi Independence pět radarem vybavených letounů s úkolem proskoumat severní sektor do vzdálenosti 350 mil, najít japonské lodi a ohlásit jejich přesnou pozici. Těsně po druhé hodině se piloti poprvé ozvali. Ozavův svaz plul v kurzu 150 stupňů na jihovýchod a byl vzdálen asi 205 mil severovýchodně od mizu Engáňo severovýchodní výspy ostrova Luzon. To znamenalo, že obě nepřátelská hladinová uskupení dělí vzdálenost asi 210 mil, což bylo pro Mitchera překvapením, neboť se domníval, že Japonci jsou o 120 mil blíž. Mitcher totiž předpokládal, že od odpoledních hodin předchozího dne, kdy byl poprvé spozorován, plul Ozava stále na jich a nic nevěděl o tom, že japonský velitel ve večerních hodinách dvakrát změnil kurz o 180 stupňů. Ve 2.40 admirál Holzy nařídil, aby se šest bitevních lodí, sedm křižníků a sedmnáct torpedoborců sformovalo do samostatného 34. operačního svazu pod velením viceadmirála Lího. Svaz se vysune 10 mil před skupiny letadlových lodí, aby mohl na nepřítele udeřit hned poté, co jej napadnou palubní letouny. Takže teprve v tuto chvíli byl vytvořen 34. operační svaz, o kterém byli admirálové Kinkade i Nimitz přesvědčení, že existuje už 11 hodin a že po odplutí skupin letadlových lodí na sever proti Ozevovi stráží průliv San Bernardino. Ve 4.30 Mitchell vydal rozkaz připravit na všech, lodích letadlových, na všech letadlových lodích první útočnou vlnu, která měla hned za úsvitu odstartovat spolu se stíhačkami bojové stíhací ochrany. Zatímco letci ještě využili posledních nočních hodin ke spánku a nad ránem odcházeli k časné snídaní, palubní personál po celou dobu usilovně pracoval. Stovky mužů vyzbrojovali bombardéry pumami a torpédy, kontrolovali přístroje, palivo a munici. Před rozbreskem vzlétly průzkumné letouny, aby získali nejčerstvější informace o pozici japonského lodstva. Viceadmirál Mitchell však nečekal, až jejich hlášení začnou docházet a už mezi pátou, čtyřicátou a šestou hodinou dal odstartovat první útočnou vlnu, tvořenou 180 letouny. formacem bombardéru a stíhaček kroužily několik desítek mil před 38. operačním svazem až do 7. hodiny 10. minuty, kdy koordinátor útoků fregatní kapitán David McCampbell z letadlové lodi Essex obdržel přesné údaje o nepříteli. Japonský severní svaz byl v tu chvíli od 38. operačního svazu vzdálen 145 mil. Naváděny pravidelnými hlášenými průzkumných letounů. Měli k Campbellovi letouny nepřítele na dohled krátce po 8. hodině. Viceadmiral Ozova to čekával a po rozednění, když lídky na jeho lodích hlásili přítomnost amerických průzkumných letounů, věděl, že zakrátko musí nepřítel udeřit. Již po šesté hodině odeslal na Luzon posledních asi deset bombardérů, které mu zůstaly. Průběh nadcházejícího střetnutí nemohli nijak ovlivnit a byli by určitě zničeny a tak je alespoň zachránil pro další boj. V ochraně severního zvazu mu zbylo 12 až 15 stíhaček. Když se americké letecké formace objevily, Helkety si zezery rychle poradili a pak už byly japonské lodi útočícím letounům vydány na milost a nemilost. Bránit se mohly pouze zoufalým manevrováním a palbou protiletadlových zbraní. Jako první zaborácela těžká děla, která vypálila fosforové granáty na bombardéry vzdálené deset mil. Protiletadlová palba byla mimořádně intenzivní, ale valící se příval zastavit nedokázala v první fázi zaútočili semhlavé bombardéry typu Helldiver, po nich postřelovali paluby japonských lodí stíhačky a nakonec přešli do útoku torpédy vyzbrojené Avengery. Letadlová loď Zuiho se sice úspěšně vyhnula svrženým torpédům, ale zasáhla ji jedna puma. Zdálo se však, že vážnější škody neutrpěla, neboť pokračovala v plavbě nesníženou rychlostí. Za to letadlová loď Čitose, se po zásahu několika pumami v 937 potopila. Těžkou letadlovou loď Zujkaku zasáhlo torpédo, prorazilo jí díru v boku a vyřadilo komunikační systém. Zujkaku se naklonila o 6 stupňů a její manévrovatelnost se natolik snížila, že po skončení náletu ji viceadmirál Ozova opustil a přemístil se na lehký křižník Ojodo. Potopen byl i torpédoborec -bor, torpédo Aci a Ještě předtím, než se letouny první vlny vrátily, dal viceadmirál Mitcher odstartovat druhou vlnou, tvořenou 22 bombardéry a 14 stíhačkami. Nepřítelé napadli v 9.45. První úder postihl letadlovou loď Chioda. Po zásadu dvěma torpédy vypukly na její palubě četné požáry a silně se naklonila. Pak Puma zdemolovala strojovnu a loď se zastavila. Bitevní loď Hyuga se jí pokusila vzít do, do, vleku, ale když zakrátko přišel třetí nálet, Hyuga musela záchranné akce přerušit a sama se horečným manévrováním snažila uniknout dopadajícím pumám. Později kontradmirál Matsuda nařídil lehkému křižníku Isuzu a torpedoborci Maki, aby převzali posádku ochromené čiody, ale ani to se nezdařilo, vzhledem k prakticky nepřetržitým útokům nepřátelských letounů. Japoncům nezbylo, než ponechat přírodu i s posádkou osudu. Před polednem se již japonský severní svaz rozptýlil na širokém prostoru a jednotlivá plavidla nebo osamocené skupiny se bránili a pokoušeli o únik a o záchranu na vlastní pěst. Spolu zůstávali letadlové lodi Zuikaku a Zuiho, před nimi plul jeden torpédoborec, po stanách další tři a za nimi bitevní loď Ise. 20 mil za Ise zanechává je za sebou široký pruh unikající nafty, průl rychlosti asi 11 uzlů, lehký křižník Tama, pět nebo šest mil jižněji od něj bitevní loď Hyuga. Kolem nehybné čiody kroužil evidentně poškozený torpédoborec. O deset mil dál na jich se drželi dva lehké křižníky, z nichž jeden též ztrácel naftu. Třetí vlna amerických letounů, nejpočetnější ze všech, které ten den japonské rostu napadly, přiletla 10 minut po jedné hodině odpolední. Tvořilo ji 200 letounů, z nich se většina podílela již na prvním náletu. Rozkaz viceadmirála Mitchella zněl co nejvíce japonských lodí poškodit a zabránit jim tak v úniku. Nálet byl dokonale koordinován fregatním kapitánem Weintersem z letadové lodi Lexington. Letouny z jeho materské lodi se soustředili na Zuikaku, letouny z Essexu na Zuiho a letouny z letadlové lodi Langley se rozdělili. Část jich napadla Zuikaku a část Zuiho. Nálet trval téměř hodinu, ale už po pár minut po jeho začátku byly Zuikaku a Zuiho zasaženy torpédy a na jejich palubách vypukly velké požáry. Zatímco zatímco zujka se začala potápět, na Zujho se posádce podařilo oheň uvasit a pokoušela se uniknout na sever. Zujho prokázala mimořádnou odolnost, neboť přestože se na ní už při prvním údoru vrhlo na 40 nepřátelských letounů, přežila jej a udržela si i vysokou rychlost. O půl hodiny později napadla další formace bombardéru a teprve teď byla vážně loď poškozena, znovu vyšlehly plameny a znatelně zpomalila. Fregatní kapitán Winters, který po odletu většiny letounů třetí vlny stále ještě zůstával v blízkosti Ozovova svazu, aby mohl navést na cíl čtvrtou vlnu, byl očitým svědkem zániku Zujkaku. Ve 14 hodin 14 minut se převrátila a zmizela pod hladinou. Zpráva o jim potopení vyvolala na lodích 38. operačního svazu vlnu nadšení, nebo čla ke dnu poslední ze šesti velkých japonských letadlových lodí, které 7. prosince 1941 provedly zrádné přepadení americké základny v Pearl Harboru. Poté, co byly čtyři potopeny v bitvě u Midwaye a pátá za bitvě ve Filipínském moři, zůstávala jenom Zujkaku. Nyní byl téměř tři roky starý účet vyrovnán. Čtvrtá vlna amerických palubních letounů se objevila ve 14:45. Téměř třicet z nich se zaměřilo na uštěžce poškozenou ZUJHO. Takové lavině nemohla dlouho vzorovat. V 15:16 se i nad ní zavřely vody oceánu. Pátá vlna dorazila krátce po páté hodině odpolední. Desítky letounů si tentokrát vybrali za cíl bitevní loď Ise. 34 půlm dopadlo v její těžké blízkosti, ale žádný přímý zásah se americkým pilotům nezdařil. Ise se ubránila jednak díky mimořádně silné protiletadlové palbě a jednak, a to především, díky obdivuhodnému výkonu svého velitele, kontradmirála Nakaseho, který s velkou lodí manevroval tak úspěšně, že prošla deštěm pům s minimálním poškozením. Nakonec to kolem 18. hodiny 36 letounů z letadlových lodí operační skupiny 384 kontradmirála Davisna. Přestože jejich piloti hlásili několik úspěšných zásahů, žádné z plav japonských plavidel, stále jich ještě zůstávalo na hladině 12, se jim nepodařilo potopit. Viceadmirál Ozava později prohlásil – že poslední tři nálety zdaleka nedosáhly ničivé účinnosti těch tří první. Celkem americké palovní letectvo provedlo 25. října 1944 v bitvě u Misu Engáňo proti japonskému severnímu svazu 527 vzletů. I když se z nasazených letounů bylo jen 326 bombardérů, šlo o mocné letecké síly. Proto Vezmeme-li v úvahu, že napadené lodi neměly prakticky žádnou stíhací ochranu a bránili se pouze protiletadlovou palbou a uhybnými manévry, nelze potopení tří letadlových lodí a jednoho torpedoborce a ochromení čtvrté letadlové lodi považovat za mimořádný úspěch. V 8 hodin 22 minut 25. října, v době, kdy se na letadlových lodích 38. operačního svazu připravovala ke startu druhá útočná vlna, Obdržel admirál Holzy Depeši od velitele sedmého loďstva, viceadmirála Kinkejda, oznamující, že nepřátelské bitevní lodi a křížníky útočí u Samaru na operační jednotku tafit 3 kontraadmirála Cliftona z Pregua. Holzy ho tato zpráva nijak neznepokojila. Měl jsem za to, prohlásil později, že 16 doprovodných letadlových lodí má dost letounů, aby se dokázali ubránit do doby, než připruje kontraadmirál Oldendorf se svými těžkými lodími. Jen se podivoval, proč se nechal Clifton s Pregou překvapit. O 8 minut později, v 8.30, dostal holzy další Kinkadovu depeši, sdělující, že v Lajeckém zálivu je nutný neprodlený zásah rychlých bitevních lodí třetího loďstva. Ve svých pamětech, vydaných v roce 1947 pod názvem Příběh admirála Holzyho, napsal: Překvapila mne to. Nebylo mým úkolem ochraňovat sedmé loďstvo. Moje úkoly byly ofenzivní. Měl jsem zasazovat údery silami třetího loďstva, a teď jsem spěchal napadnout nepřátelské loďstvo, které ohrožovalo nejen Kinkejda a mne, ale celou naši tichomorskou strategii. Nicméně jsem nařídil McCainovi, který tankoval na východě, aby s nejvyšším urychlením napadl nepřítele nacházejícího se u Samaru. O tom jsem Kinkejda informoval. V 9 hodin obdržel holzy třetí Kinkejdou depeši s textem Naše doprovodné letadlové lodi jsou napadeny čtyřmi bitevními loďmi, osmi křižníky a dalšími nepřátelskými plavidly. Žádám, aby viceadmirál Lee plul nejvyšší rychlostí klajet a žádám, aby rychlé letadlové lodi okamžitě na nepřítele udeřili. Hol z jeho reakci opět ilustruje citace z jeho pamětí. Už jsem vyslal McKayna. Nemohl jsem udělat nic víc, kromě toho, že jsem byl stále rozlobenější. Čtvrtá Kinkejdova depeše přišla v 9.22. Velitel sedmého letstva znovu sděloval – že na Tafy 3 útočí nepřátelské bitevní lodi a křižníky a opětovně žádal o zásah Holzyho bitevní lodi a o palubní letouny z jeho letadlových lodí. Současně Holzy ho informoval, že Olendorfovi bitevní lodi mají nedostatek munice. Závěrečná část Depeše oznamující, že šesti Olendorfovým bitevním lodím se nedostává munice, Holzy ho vyvedla úplně z míry proč mu Kincaid tak závažnou skutečnost nezdělil dřív. Z porovnání času označujících na jednotlivých Kincaidových depeších, kdy byly odeslány, však vyplynulo, že ta, která došla na holzího vlajkovou loď New Jersey jako čtvrtá, byla ve skutečnosti Kincaidem odesílaná jako druhá, pouhých 18 minut po první, kterou v 8.22 oznamoval napadení Tafy 3 japonským sedním svazem. Jak ke zdržení došlo, se Holzy nikdy nepodařilo zjistit. Admirál Holzy se zpočátku skutečně mohl oprávněně domnívat, že letouny z 16 doprovodných letadlových lodí plus děla 6 Olendorfových bitevních lodí jsou 100 útok japonského středního svazu odrazit. Zpráva, že Oldendorf v podstatě není schopen zasáhnout, situaci od základu měnila. Kdyby ji byl Holzy obdržel už kolem půl deváté ráno a ne téměř o hodinu později, je velmi pravděpodobné, že by se byl zachoval jinak a snažil se Kinkejdovi Kinkajdo, rychle poskytnout pomoc. Teď však už bylo, alespoň podle Holzyho názoru, příliš pozdě. Během pěti minut po přečtení čtvrté depeše Kinkadovi odpověděl. Stále svádím boj s nepřátelskými letadlovými loďmi. McCainovi bylo nařízeno, aby s pěti letadlovými loďmi a čtyřmi těžkými křižníky vám okamžitě přispěl ku pomoci. Současně Holzy Kinkada informoval o své pozici, aby jej přesvědčil, že bitevní lodi třetího loďstva jsou příliš daleko na severu, než aby mu mohli připlout včas na pomoc. V operační místnosti bitevní lodi New Jersey vládla horečná aktivita. Atmosféra byla neklidná až nervózní. Do tohoto mozkového centra loďstva se zbíhaly všechny informace, přicházely poslové z dešifrovací místnosti i z navigačního můstku, důstojníci štábu podílející se na řízení jednotlivých operací a po většinu času byla operační místnost přeplněna. Teď nejen, že bylo třeba sledovat probíhající bitvu s japonským severním svazem, ale přibyla i starost o to, co se děje u Samaru a v Lajeckém zálivu. Nad velkou mapou se skánili důstojníci a zaznamenávali údeje z depeší viceadmirála Kinkejda a ze zachycené komunikace kontraadmirála Cliftona Spragua. V deset hodin přišly téměř současně dvě depeše. První byla opět od viceadmirála Kinkeida a obsahovala slušný dotaz. Kde je Lí? Pošlete Lího. Citujeme opět paměti admirála Holziho. Napsal. Neudělal na mne ani tak dojem zoufalý tón depeše jako fakt, že byla odeslána v otevřené řeči a ne v kódu. Řekl jsem si, byl jsem si jist, že ji nepříčel přečetl a uvažoval jsem nad tím, jaký to bude mít následek, když mi všechny myšlenky vyhnala zpravy z hlavy druhá depeše. Radiostanice na velitelství Tichomorského loďstva Pearl Harboru zaznamenávaly veškerou komunikaci spojeneckých námořních uskupení operujících u Filipínských ostrovů. Tyto informace umožňovaly veliteli loďstva, admirálu Česteru Němicovi sledovat, jak se vyvíjí bitva mezi doprovodními letadlovými lodmi a Japonským sedním svazem i průběh druhé bitvy mezi 38. operačním svazem a uskupeční, usku, uskupením Japonských letadlových lodí u misu Engáňo. Brzy začal mít vážné obavy o osud Tafici. Zpočátku byl i on přesvědčen, že 34. operační svaz viceadmirála Lího stráží průliv San Bernardino. Ale jak minuty ubíhaly, narůstalo podezření, že bitevní lodi operují s hlavními holzyho silami na severu. Netrvalo dlouho a podezření se změnilo v jistotu. Přitom admirál Holzy, kromě toho, že dal vzdálené McCainově operační skupině příkaz, aby se urychleně přesunula klajete, ničím nenaznačil svůj zájem o osud smrtelně ohrožených doprovodních letadlových lodí sedmého loďstva. Admiral Nimitz nikdy za bitví nezasahoval do rozhodování svých podřízených velitelů. Tentokrát však považoval situaci za příliš vážnou a tak krátce před desátou hodinou odeslal Holzimu dotaz. Kde je 34. operační svaz? Tímto dotazem Nimitz aniž cokoliv nařizoval, neboť i teď zachoval zásadu, že konečné rozhodnutí je třeba ponechat veliteli řídícímu bytvu, Holzimu jen nenaznačoval, že má za to, že je zádouč žádoucí vyslat 34. operační svaz na jich na pomoc stafitři. Pro pochopení toho, co se v následujících minutách stalo a co z Nimicova dotazu učinilo jednu z nejslavnějších depeší za celé trvání váky v Tichomoří, je třeba objasnit jedno opatření, Běžně užívané americkým vojenským námořnictvem při rádiové komunikaci. Aby bylo nepříteli stíženo dekódování zachycených depeší, zejména při komunikaci vyšších velitelů, vysílající strana základní text doplňovala různými, mnohdy zcela nesmyslnými dodatky, které přijímací strana okamžitě rozpoznala. A když byla depeše předávána adresátovi, tyto účelové dodatky se automaticky vynechávaly. Tímto způsobem byl upraven i nimiců, nimiců dotaz a spojovací podůstojník Pearl Harboru jej nechal odeslat ve znění. Krocan běží k vodě. Kde je, opakuji, kde je 34. operační svaz. Celý svět se diví. Na neštěstí poslední část celý svět se diví. Vypadala tak přirozeně, že ji realisté na New Jersey považovali za platný text a Holzy mu byla depeše předložena v této podobě. Od vrchního velitele tichomorského lodstva veliteli třetího lodstva. Celý svět se divím, kde je, opakují, kde je 34. operační svaz. O tom, co se v následujících vteřinách dělo v operační místnosti New Jersey, Holzy napsal. Byl jsem ohromen, jako bych dostal políček. Papír se mi třásl v rukou. Strhl jsem hlavy čepici a mrštil jsem s ní na podlahu. Křičel jsem něco, co se stydím opakovat. Přiběhl mi k korny a uchopil mě za ruku sesovi. Přestaňte, co to k čertu s vámi je, vzpamatujte se. Podal jsem mu depeši a odvrátil jsem se. Byl jsem tak rozčilen, že jsem nemohl mluvit. Nemohl jsem věř, uvěřit, že mi čestr Nimitz poslal takovou urážku. On to samozřejmě neudělal ale pravdu jsem se dozvěděl až po několika týdnech. Když jsem mu o tom vyprávěl, Čestr explodoval. Našel toho malého drzouna a rozcupoval ho na kousky. To však bylo příliš pozdě. Škoda se už stala. Rozkazy, které jsem potom vydal, byly vydány ve vsteku. A i když mě admirál Ernest King později ujistil, že byly správné, já jsem přesvědčen, že správné nebyly. Hlavním důvodem, proč admirál Holzy neodeslal skupinu bitevních lodí krajet hned poté, co začaly docházet Kinkejdovi naléhavé žádosti o pomoc, byl úmysl užít je k potopení leteckými útoky poškozených ozavových lodí a k dostižení a zničení dosud úspěšně unikající Ise a Hyugy. Byl by to ideální úkol pro jejich těžká děla. Po Nimicové depeši, zejména vzhledem k verzi, v jakému byla předložena, se již musel velitel třetího loďstva začít situaci v blízkosti Léckého zálivu vážně zabývat a konkrétně na ní zareagovat. Ještě téměř hodinu půl 38. operační svaz na sever, z čehož je zřejmé, jak těžce se admirál Holzy rozhodoval i po Nimicově zásahu. V 10.55 nařídil veliteli operační skupiny 38.2 kontraadmirálu Bougenovi, aby s letadlovými lodi Interpide, Kebot a Independence vyrazil na jich průlivu San Bernardino. Stejný rozkaz obdržel i velitel 34. operačního svazu bitevních lodí viceadmirále Lee. Viceadmirála a Holzi informoval, že posílá sedmému loďstvu na pomoc skupinu letadlových lodí a šest rychlých bitevních lodí, ale že nedorazí k Léckému zálivu dřív než v 8 hodin ráno příštího dne. Zbývající dvě operační skupiny letadlových lodí 38.3 3 kontraadmirála Shermana a 38.4 kontraadmirála Davisna pokračovaly v leteckých útocích na Ozavův severní svaz. Stažení bitevních lodí z bitvy u mysu Engáňo bylo snad nejtěžším rozhodnutím v dlouhé válečnické kariéře admirála Williama Holzyho. Musel to učinit ve chvíli, kdy měl Ozavovi lodi pouhých 42 mil před ústími mohutných 406 mm děl. Ve svých pamětech napsal Obrátil jsem se zády k příležitosti, o které jsem snil od svých kadeckých dnů. Jedna z největších bitev války pro mne skončila. Později Holzy prohlásil, že i když je mu vytýkáno, že nezůstal hlídat průly v San Bernardino, jeho skutečnou chybou bylo, že obrátil loďstvo od Misu Engáňo Klajet. Když Holzy vyčlenil z hlavních sil svého loďstva bitevní lodi a jednu operační skupinu letalových lodí a odeslal je na pomoc Kinkejdovi, tak kromě toho, že dvě operační skupiny letadlových lodí nechal pokračovat v útocích na Japonský severní svaz palubními letouny, rozkázal vytvořit další samostatnou skupinu. Skládala se z těžkých křižníků New Orleans a Wichita, lehkých křižníků Mobil a Santa Fe a devíti torpédoborců pod vedením kontradmirála Dubose. Tuto skupinu Holzy pověřil úkolem původně určeným bitevním lodím pokračoval v severním kurzu a dostihnout a zničit nálety poškozená japonská plavidla. V počáteční fázi křižníkům ulehčil práci letecký koordinátor, fregatní kapitán Weinters. Navedli je na místo, kde se stále ještě držela na hladině těžce poškozená letadlová loď Chioda a když ji v 16.25 začali oscilovat palubní vysílačkou, korigoval jejich palbu. Po půl hodině se Čiodu potopila. Ke dnu šlo čtvrtá a poslední ozavová letadlová loď. Po potopení Čiody Dibos pokračoval v pronásledování prchajících zbytků nepřátelského svazu. Již se začínalo stmívat, když americké křižníky ve spolupráci se dvěma nočními stíhači z letadlové lodi Essex objevili velký japonský torpedoborec Hatsuzuki. V 1853 lehký křižník Mobil zahájil palbu ze vzdálenosti téměř 14 mil. Děla Hatsuzuki ho odpověděla a torpédoborec ještě zvýšil rychlost v zoufalém pokusu o únik. I stroje křižníku se rozbily na plné obrátky. Dvakrát však obsluha radiolokátoru na Dubosově v lajkové lodi hlásila, že se Hatsuzuki ocitl v postavení výhodném pro útok torpédy takové situaci nemohl kontraadmirál nic riskovat, proto pokaždé nařídil svým křižníkům provést úhybné manévry, čímž se samozřejmě zdrželi. Pak však zvýšili rychlost na 28 uzlů a zakrátko se vzdálenost dělící je od prchající, prchajícího Hatsuzaki Hatsuzuki zkrátila natolik, že Dubos mohl v 19.15 19, Vyslat torpedoborce Cotton, Peterson a Clarence Lee Branson k útoku torpédy. Hacuzaki byl zasažen a zpomalil. Křižníky se zatím přiblížili na tři míle, ozářili jej světlicí a zasypali smrští granátů. Po jedné přesně zamířené salvě, která zřejmě zasáhla sklad munice, Hatsuzuki explodoval. Dybos přikázal jednomu ze svých torpedoborců, aby smrtelně zraněného nepřítele s konečnou platností vyřídil torpédem. Ve 2059 se však Hatsuzuki převrátil a jeho rozbitý vrak zmizel pod hladinou. Velitel amerického torpédoborce kontraadmirálovi signalizal. Podvedl nás, potopil se. Dybos lakonici odpověděl. Jen mi tím nezlomte srdce. I když Hatsuzuki svému osudu neunikl, Vzhledem ke zdrcující převaze na straně Dubosova uskupení setnutí ani jinak skončit nemohlo. Statečný odpor, který dlouhou dobu kladl, vyvolal u Američanů obdiv. Jeden z velitelů Dubosových torpedoborců později tvrdil, že muselo jít o těžký křižník, neboť tě nemohl uvěřit tomu, že torpedoborec by byl schopen tak dlouho vzdorovat palběčích křižníků z nichž dva jej dokonce ostřelovali 203 mm děly. Protože jiná japonská plavidla se v blízkosti nenacházela, dal Dibózi po potopení Hatsuzukiho rozkaz k návratu. Ve 21.30 se jeho skupina sformovala a zamířila na jich, aby se opět připojila k Shermanovým a Davisonovým letadlovým lodím. Nechybělo však mnoho a v pozdních večerních hodinách 25. října by se u severního pobřeží Luzonu byla rozpoutala další velká námořní bitva. Ve 2040 viceadmiral Ozawa zachytil hlášení Hatsuzukiho, že na něj útočí nepřátelské hladinové uskupení. Okamžitě přivolal zpět stahující se bitevní lodi Ize a Hyuga a spolu s jedním torpedoborcem a se svým vlajkovým křižníkem Ojodo mu vyplul na pomoc ale když dorazil do prostoru, odkud Hatsuzuki vysílal, po torpé doborci už nebylo ani stopy. Stejně tak zmizela i nepřátelská plavidla. Nicméně Ozava pokračoval dál v jižním kurzu v naději, že nepřítele najde a že v nočním boji se 356 dělům, milimetrovým dělům Ise a Hyugi může podařit napravit pohromu, která severní svaz postihla v předchozích hodinách. Vy však do 23. hodině 30. minuty kontakt s holozího lodstvem nenavázal, vydal Ozova rozkaz obrátit o 180 stupňů a jeho lodi se s konečnou platností začaly, začali stahovat na sever. Letouny amerického nočního průzkumu je zahlédly, až když se nacházeli u severního výjezdu do Luzonského průlivu, oddělujícího ostrovy Luzon a Tchajvan. Japonci pluli rychlosti 22 uzlů a výpočty provedené v navigační místnosti vlajkového křižníku kontraadmirále Dibose ukázaly, že jakýkoliv pokus o jejich pronásledování je už zbytečný. Při rychlosti 30 uzlů nebylo možno ozavu dostihnout před rozjedněním, což znamenalo vystavit se riziku napadení japonským letectvem se základem nad Chajvanu a v jižní části Ryukyuského souostroví. Kromě náletu nepřátelských palubních letounů a útoku hladinových plavidel hrozilo japonskému severnímu svazu 25. října 1944 ještě další nebezpečí. Útok amerických ponorek. 24. října vypluli ze Saipanu, Mariana, Kluzonskému průlivu dvě vlčí smečky, každá o třech plavidlech. První tvořili Hedok, Tuna a Helibut a velelý fregatní kapitán Rouch. Ke druhé náleželi Pintado, Želou a Atul pod velením fregatního kapitána Kléryho. Ponorky měly v průlivu hlídkovat a napadat japonské konvoje odpoledních hodina 25. října však viceadmirál Michel, vyslal admirálu Charlesovi eh, Lockwoodovi veliteli, ponor veliteli, ponorkového loďstva v Tichomořském v Tichomoří Depeši, ve které jej upozorňoval, že lodi 38. operačního svazu budou se vší pravděpodobností toho dne svádět boj s japonským severním svazem až do 8. hodiny večerní v prostoru ohraničeném 20, 20, 20 stupni, 30 minutami severní šířky a 126 až 127 stupni východní délky. Mitchell chtěl jednak vyloučit nebezpečí, že Lockwoodovi ponorky omylem napadnou jeho lodi, a jednak je žádal o pomoc při pátrání po sestřelených palubních pilotech. Současně viceadmirála Lockwooda informoval o složení Ozavova svazu a dodal Doufáme, že je dostaneme, ale kdyby ne, nedovolte jim vrátit se do Japonska. Lockwood se okamžitě spojil rádiem s veliteli obou vlčích smeček a instruoval je, aby nejvyšší rychlosti dosáhly oblasti severně od Luzonu, a vytvořili linii přehrazující ústupové trasy japonského loďstva. Ponorky zaujaly účinná postavení kolem 18. hodiny 25. října. Skupina fregatního kapitána Rouče dokonce již hodinu předtím zaznamenala zdálené výbuchy PUM a její radiostanice zachynila vzdušené hlášení jednoho z amerických palubních pilotů, oznamující, že dostal nepřátelskou bitevní loď. Pravděpodobně šlo o nálet na Ise, která však byla jen lehce poškozená, když jedna puma zasáhla katapultovací zařízení na levé straně její paluby. <těk> 17.42. Hodinu před setměním hlídka ve vejitelské věži na hladině plující roušový ponorky Helibut zahlédla ve vzdálenosti asi 15 mil padogovitou nástavbu Ise, která se rychle přibližovala. Ponorka se ponořila do periskopové hloubky a zakrátko měla na dohled i ozavovou vlajkovou loď, lehký křižník Ojodo a jeden torpédoborec. Sérií manévru Halibut dosáhl vhodného útočného postavení a v 1844 vypálil ze svých předních torpédomotů šest torpéd na bitevní loď. Bohužel nezasáhl ani jedno. Z skupiny se ještě ponorka Hedok pokoušela dostihnout Ise a Hyugu, ale rychle plující japonské lodí brzy zmizely ve tmě. Asi ve 23 hodin měl Helibut další šanci, když uviděl Hyugu provázenou čtyřmi torpedoborci. Japonská plavidla však zřejmě přítomnost ponorky zjistila a měnila kurz tak úspěšně, že jí nedala příležitost k útoku. Helibut nepřátelskou skupinou pronásledoval celou noc a až v 6 hodin ráno 26. října, když se již nacházel východně od Chajvanu, neúspěšnou akci přerušila a vrátil se do svého hlídkového sektoru. Z brusu nová ponorka Žilou ze skupiny fregatního kapitána Kléryho, která byla uvedena do služby před necelými třemi měsíci, navázala krátce po 8. hodině večerní 25. října radarový kontakt s japonským lehkým křižníkem Tama. Křižník poškozený odpoledními nálety palubních letounů byl v okamžiku kontaktu vzdálen asi 13 mil a prů rychlosti 16 uzlů. Brzy na to zachytila tamu svým radiolakulátorem i druhá ponorka Pintádou, operující v tu dobu asi 20 mil západně od Želeva. Těsně po 20. hodině obě ponorky na křižník zautočily. Želeva vypálila celkem sedm torpéd z předních i zadních torpedometů a třemi z nich cíl zasáhla. Křižník se rozlomil a obě jeho části zmizely v hlubinách. Kléryho skupina poté pokračovala na sever ve snaze dostihnout zbývající lodí Ozovova svazu, ale to se však již nepodařilo a tak v 11.10. do poledne 26. října dal fregatní kapitán rozkaz k návratu. Potopení Tamy bylo konečnou tečkou za bitvou u misu Engáňo. Zbytek japonského severního svazu, Ise, Yuga, křižník Ojodo a pět torpedoborců se snažil co nejrychleji dosáhnout bezpečných vod východočínského moře. Přestože v dopoledních hodinách 26. října jen s velkým štěstím unikl další vlčí smečce amerických ponorek, následující den 27. října již zakotvil na základě na ostrově Amani Oshima severní části Gryukyůského souostroví. Odtud lodi po dvoudenním odpočinku pokračovali na základnu Kure ve vnitřním mozi. Výsledek bitvy u Misu Engáňo zanechal jak na japonské, tak na americké straně smíšené pocity – je pravda, že Severní svaz viceadmirála Ozavy byl jediným japonským námořním uskupením, podílejícím se na laické operaci, které svůj strategický úkol splnilo. Podařilo se mu, tak jak stanovil plán SHOW 1, odlákat hlavní síly Holzyho třetího lodstva daleko na sever a otevřel střednímu svazu viceadmirála Kurity cestu do Filipínského moře a k zálivu. Víme, že chybělo jen málo aby američani u Lajet stihla pohroma katastrofálního rozsahu. Navíc, po splnění svého poslání, Ozava dokázal uniknout úplnému zničení a současně tím, že na sebe stáhl pozornost 38. operačního svazu, zachránil i hlavní síly Kuritova středního svazu, prchajícího po bitvě u Samaru. Za tento úspěch však zaplatil ztrátou čtyř letadlových lodí, jednoho lehkého křižníku a dvou torpedoborců. Ve svém hlášení Ozova nazval bitvu u Mysu Engáňo hořkou zkušeností. Pro viceadmirála, který od počátku války prosvazoval ofenzivní a masové užití letadlových lodí, musela být operace, ve které šla ke dnu polovina všech letadlových lodí, jež Japonsku ještě zbývaly, skutečně hořkou zkušeností. Nemluvě už o tom, že jim v této operaci byla přisouzena nedůstojná rola, role prakticky bezbrané návad, návnady.